Tak to bol ale jaký banger. Aj tak vyzeráš. Dro spošateľ z toho, jajaj. Voľte ma vlasy. Dik, dik, aký šampón používaš, brat? Točím si holiť hlavu. Dik, dik. Bratu, dik, pridaj, nech mi veje háro. Best one yet, kámo. Peak gold comedy. Čo mi tam pek? Dik, taký kokot! Dik! Deláte vy dva dementi? Však je zabijte do píči. Ja som sa... Dik, to čo robil, mané? Koľko má ten shield? Ešte 40%. Daj, ešte 30%, 30, 30, 20. No choď, Jolo, máš piči. Čo, ja som mŕtvý. Ne, ja nesom. Čo? To čo je? To čo bolo? Tak to je ulet, chlapci, co to ste udiali? Jediný to prežil. To pokom. Bez mi. To matky, to čo je? Jak pokom? Diga, ja som belok. Tu. Čo ti jebe? Sem tu, Dominičku, môj! Na nás sa niekde strílej. Kamo, dosť dobrá hra tohle. Pardon, co? Tu. Co? Poďte do lava, poďte do lava. Môže mi kurva niekto vysvetliť, proč mám pubertu, když je mi 30! Čo, to nejde? What you want? To byla ale kámo, to má autotune. Waves autotune, ty kokot. What you want? To kámo, ani není voice crack, to má autotune. Peter Slaps. To je jednak najhoršia mapa. Najlepšia mapa? Tak to bolo píči. Filipko. More, jak mu skočilo. Ty starý dal kodik na autotune? Puberťak. Tak jako zašli se nám všem lámat hlasy a spustili jsme Fortnite, no tak já nevím. Fatal machine, good name. Where are you from? Where is your president? Romania boss, gypsy. Gypsy. Na žubu, na žubu. Chceš děti? Počkej, to by znělo. Jakože... Mám novou klavesnicu a právě jsem pil. Jakože... Jak si to tam preplatíš? To jsem takhle nechtěla. Jakože, jestli plánuješ... Ale berem to tak, že ideš rovno na vec a nerobíš žádné omáčky okolo toho. Proste na rovinu. Easy. Čo ty jebe, Morati? Morati šalaty! Petr Želka, dikdy! Čo ty jebe? Šalatík! Dík, aké deti tu sú? Jaký šalatík? Však chcem šalatík papáť, Morati. Z jaké boby, ty kokos. Aurie! Save me! Idem aj ja! Dík do piči, dik. Čo ti jebe? Čau, Dušan! Do piče! Ty kokot, ale ja som... Ty kokot! Ty kokot, nabiam rýchlo, ale! Nevíte, čo mi to hoši. Ty jebe. Pozor, kukuto! Kámo! Poď. Dobre, nemá sa čo dojebať. Poď. Dobre. Hello, would you like to talk about Jesus? Dobre, nemá sa čo dojebať. Poďme. Dík, aký ste kokoti. Však hrajte so mnou, nie? Vítejte v hotelu Kiršmund. Pokud chcete na kliniku zmenšiť si hlavu, zmačkajte jedničku. Na mne, Let me love you. Pozri, tancuje. Dík, jaké elko nám dal. Dík, more, Kujem. More, dík. To mám nejakého holuba, kámo. To čo je? Krá! Mám ho? Yeah. Si dokrakal. Nové semafory v Brne? Tá stredná, ty kokot! Oh yeah, it's Teres is here. Oh baby, hello. Ďakujem, že som nechal vložiť domy. Takže domy. Ja už máte také nicknamy. Dávate. Takže domy a Terry, ty kokot! Most based duo on Twitch. Terry a Domy. Díkej. Za tebou jde vrejta. Ha! Ty koko, ty jsi to vyhrál, kámo. Ty jsi to vyhrál. Baby. Ty jsi to vyhrál. Jo! Vyhrál! Ty koko, spadnul jsem k tebe. Hodil policajt. Fuck you, boys.
Nice, green, reported. Fuck you! You are! You are reported, bro. I don't care, you report me nothing! You are nothing in this world, you know? You report me nothing! Who cares? Even your mother doesn't care about you! Why we shoot? Shut the fuck up, you bitch! Suck my cock! Go cry to your president, bitch! A to byl ten druhej! Neviem, to je jedno. To byl ten žlutej, ne? Kdyby to lásil týpka auto mnou. Good job, mate. Good job, dude. Nějak se mi daří dneska. Přesně takhle. Čo ti jete? Pojď za mnou, postavím ho v kejvce. Vem dřevo a postavím ho v kejvce. Počúvaj, potrebujeme ještě krompač, potrebujem. Pojď ho! Jsi umřel? Na mě, na mě, na mě, na mě! Prosím! Jedno AP! Resuj, ona ušla. Na mě! Nepadla hra. Padla mi hra. I'm in. Thank you, Respawn, for this awesome pre-alpha game. Thank you, guys. I enjoyed the game very much. Bye-bye. This is all for the video. Enjoy.